Dnes byl sám. Pasubí, jo? Ne, to bylo jako větěně. Ale když bylo horko, bylo to dlouhý. Jo. To pasubí, jo? To bylo pěkný. To bylo nejlepší z celé Vejlece. Ne, byl sám, tak to bylo pěkný. Tak jsi byl sám? Stačí do Vejlece, že jdeš je pracovně, zajdi do Itálie, rozumím. Tak se pěkný, kde jsi byl sám teda? Na to pasubí jsi byl, ne? Ty ti říkali, no. Že kamionem musí zastavit, jde se to upadl, vole. Kurva, to není tak dělá, ale kurva. Zastavit, jde se to upadl, jde dál.